natáčí. No, to natáčí, no. To je gay. Dobrý večer. Vítejte u televizí zpráv, správně Míša. Co? Dneska bude přijeli cikána. Jo, počkej. A to normálně stál ten cikán takhle na tý... Ne, to jiný, to jiný, ne. U silnice stál cikán. No, ne, viděl, Ježíš Míšo. A přijel ten kamionák a přejel ho. Zhodil zpátečku. A přijel ho znova. A teď on zase jednička a přijel ho. Zase zpátečka, přijel ho, zase jednička a přijel ho a odjel. A takhle ti u toho stáli taky dva policajti a říkají, hele, a to je jako důkladná sebevražda tohle, co? Šel jsem mu na záchod, abych chtěl na to vyskočil prdel, jestli jsem vyfotil. Šel natočím. Já si stejně, abych radši Dneska, no.